Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Just. A dneska tady máme medvěda. Jo. Celkem se nám to asi začalo zase s Vendou jakž takž jako líbit. Snad, doufám. A hlavně, jakoby prostě je to taková ta nostalgie zase, že jo? Jako, doufám, že se vám to bude líbit taky, protože tohle fakt byla jedna z fakt nejoblíbenějších her, co jsme měli, jako takhle společně. Okay. Co to je? Vánoční event. Oh, tak to jsme ještě nehráli, takže to je celkem good. Jo, hráli. Aha, ale to je ten vlastně originál, jakoby. Originál, nebo možná vylepšený. Wow, ty, co to je, ahoře? Nevím, to mi jaký oko, a konečně chodí. Teda sice asi zatím jenom trochu, ale chodí. Tam přijde mi, že mu dáváme daleko větší damage než normálně, teda jako. Jo, to asi jo, že je to prostě taky ten klasika, co jsme měli. Vlastně, co jsme teďka hráli, tak to byl jiný medvěd a to spíš asi jako okopčili. A tam jsme vůbec jako nezabíjeli, no. Teda tady jo, jako jo. Sice mu ubíráme, ale jako myslím si, že ho taky nezabijem. Sice nevím, kolik máme času. Sice máme 5 minut, tak nic, tak toho asi zabijem. Máme 5 minut a hlavně zatím nikdo neumřel, protože si vem taky před tím, jak to bylo. Wow, pozor! Pozor, Maki, pozor. Předtím, jak to taky bylo, on tam měl milion útoků a to nešlo vůbec dělat, že jo? Jo, jo, to je pravda. Takže já si myslím, že tady v tomto máme celkem jako šanci. Ježi, pozor. Pozor, Maki, na tebe furt padají krápníky. Já něco jsem viděla, no. Mám 79 HPek. Je, proč to běhá na mě? Co to bylo? Nemám páru. Nevím, nicméně, tady jsem něco našel. Mhm. Oh, jeden z 15. Maki, ty tady můžeš sbírat nějaký věci. Co? Kde? No tady, u něj, vidíš to? Kde u něj? To sbírám, teď mám 2 z 15, teď to seberu. Vepředu u něj přímo. Skáču, já vidíš už mě? Já jsi na druhé straně. Jo, já jsem tady sebral nějaký věci, on má nějaký součástky, jestli to je fakt jako event, nebo nevím. Kde jsi to sebral? Možná jo. No už to tam není, já jsem to sebral. Ty vago, tak já jsi jsem... Teďko... Počkej, u sebe to máš na té straně, jak jsi tam byla, tak tam máš taky jeden věc. Já se tam táhnu jak ten ocas a... Jo. Já už to tady vím. Hele, pojď, ti to nechám, jo? Tady to máš. Tohle to můžeš sbírat, jo? Nevím, kolik já mám, ale... 2 z 15 mám. Takže evidentně i na jiných mapách to můžeme se sbírat. Jo, ještě má... No hele, víš jak? No. Vojdej, vidíš to, co tady najednou se objevilo a z nich to je. Z nich to padá, jasný. On je posílá, ale sem tam, jakože ne furt, no. Jo. Což je jako jak si myslíš, že to je ten zvuk, ne? Nevím. Ne, to je to nahoře. Už má, jo, už má polovinu HPček. No, já taky. Já teda nemám, já mám furt stováka teda. No, to asi po tobě moc nestřílí. Ale jo, po mě furt hází ty koule. Ne. To tím pádem bys už něco měl míň, už mám 39. No ne, já jsem se prostě tady vyhybal, já jsem dobrý, že jo? Co? No, obrázek si o tom udělejte sami. Cože? Teď mám sakra 90, kurňa. Už mám, to musela já už říct, mám 29. Viď? Wow, pozor. Teďka by mohli běžet ještě jako... ty mrňáci, abych si mohl ještě vzít něco, to co tam je, že jo? Víš, by bylo dobrý, no. Ale myslím si, že bychom ho dát mohli, no. Už ještě... má jako třetinu už jenom. Jako ještě máme, vlastně ještě máme jakoby 3000. Kurňa, 18 hápek. Tak to bylo, a? Pozor. Dobrý, pomohl jsem ti. Dík. Kurňa, ty jsi mi to sebrala. Vendo. Vendo, tady si umřel. Vidíš, že tady si umřel. Co to je? Ty jsi umřela taky? Ne. Někam mě to úplně totálně jako táhlo, sice nevím kam. Proč všichni tam ty tyhle týpci jsou úplně v dálce a jako asi po něm střílej, jo, nevím. 6 lidí tady ještě. To je škoda, že si neumřela. A já mám 2 hápka. Zajímavý ale ty zvuky tady, jak to tady slyším. Myslím si, že asi za chvíli umřu. A navíc podle mě ho ani nedaj, protože už je jenom 5 týpků a mám ještě 2000 před sebou. A jsem Mary. Nevadí. Maki umřela. Jinak, ale Maki, máš tady dokonce i minihru, jestli chceš, můžeš si sestavit svého vlastního medvěda. To je dobrý, já si tady skočím obíčko. Ty nechceš si sestavit svého vlastního medvěda? Asi teďka ne. Protože za to právě dostaneš věci, víš? Tak, když tak za chvíli. Dobře. Konečně máme hru, která je normální a není o tom eventu.
Jo. Protože po druhý se nám tam opět dal ten event, ten jsme natočili, protože už nám to bylo zbytečný. Máme tady krásně mapičku s puzzlíkama a Vendo, doufám, že nejseš medvěd. No, já nechci říkat, ale nás je tady docela, jakože dost medvědů, Maki, ty jsi sama. Co? Ne. Já to ty jsi sama a my jsme všichni medvědi. Takže teďka buď jenom zdrhat, anebo dělat puzzle a zdrhat. No, musíš přežít 3 minuty, no. To je celkem dost, co si budem. Je taky to, Maki. Ty řítí. Maki. Teďka takový to, kde obecně jsou ty puzzle a zároveň kde jsou ty medvědi. My jsme se rozlezli úplně kompletně všude, no. Nejseš náhodou nějakýho baráčku? Ne. Vážně? Já už tě vidím. Ne! Maki! Gás tady je strašný. Farmář jde pro tebe. Farmář si jde pro tebe. Pojď sem. Dobrý, Vendo, v klidu. Říct, jo, v klidu. Minutka 40 tady budu pobíhat si. Právě, že v klidu jdu po tobě. Nebo mi najít nějaký puzzle. Ne, ne. Rýk, malá dělá, co kráve dvět. Ne, ne. Ne, vy jste tady fakt všude. Maki. Ne. Pojď sem. Pojď sem ty zmetku. Tak pojď víte, sem. Já si to už nemůžu dál oddalit, takže nevím, jak jste ode mě daleko. No jasně. Sakra, a já budu asi čekat dole, normálně. Jo, čekaj. Když Maki, máš už jenom minutu, jo? Ty jsi přežila docela dlouho. No, protože jsem si udělala jeden puzzle, ten jsem stihla, protože u toho jsem se spawnula, že jo, teďka už jsem v háji. I takhle. Protože minutka jako je celkem dost dlouhá doba. Navíc, no tady když jo, no. Nevíte, kde jsou ty puzzle. To ještě celkem... Ale to dáš. Celkem... navíc, když za váma jde trilionů hodně medvědů, to... Ne, neutíkej, neutíkej. Teďko nemůžu najít, kde seš? Pryč. Tamhle! Já už tě vidím, 30 sekund. Pryč. Ty bogo, normálně to doplňování těch život... Ne, Vendo, ne! Ty bogo, jděte do žití. Maki! Já už nemůžu běhat, jo? To je prostě... Maki. Běž! Maki, běž! Sakra. No. Málem jsem to měla. Možná jsem za tím barákem měla být delší dobu. Možná. Možná jo, no. Možná. Ale to už jako teďka už to neto nezjistím, což jako nevadí, ale jsem ráda, že jsem byla taková ta vybolená. Tak hele, počkej, ne, Maki, tady, pojďte sem. Už jdu. Ne, on byl zase ten event, prosím, ne. Nebude. Dobrý, escape, prosím, já pojď, nevím. Jo, je to tam. Ten event je jako fajn, dostanete za to i special věc, co Venda jako tak říkal. Aha. Ale proč to proč budu dohromady, jako furt to bude dohromady, proč pořád, no. No, přesně. Jo, já už jsem si dokonce i to equipnu. Je to nějaký Krampus nebo co to skin. Jo, tak. No. Jsem survival. Taky. Ok, dobrý. To je dobré znamení, jak to říct takhle. Dobré znamení. Nevím, jakou máme mapu, nějak jsem na to nekoukala, která to je. Christmas nějakou přímo. Je to escape. Dobře. Tak jdem hledat puzzle, jsem asi tady asi. Jo, a mám tady ty papíry, můžem sbírat. Jo, ale ty furt nevím, k čemu jsou. Taky nevím, já jsem jeden teďko sebral. Jo, není náhodou tenhle ten takový to, jak tady sbíráš ten benzín a tak? Hele, teď fakt nevím. Jo, je to ta mapa. Jo, já už ono. Vidím medvěda. Pozor, on to není tentokrát medvěd, on to je prý nějaký zombík. No, je černej, hubenej, to jsem viděla, to bylo všechno, co jsem viděla. Jdem teda něco najít, vezmu tady papír, který nevím doteď k čemu je. Pokud víte, k čemu to je, plus, tak mi to napište. Potřebuje modrou kartu. Nic jsem zatím nenašla, Vendo, takže modrou kartu ti fakt nedám. To je škoda. To je velká škoda. To je v nějakém tom baráku ta modrá karta, já už ale zase nevím, kde to je. No. Může nějaký ten kód snad, nebo nevím. No pak tady dáváš mám modrou. Kód, sorry. To je pravda, i kód tady dáváš. Mám takový blbý dojem, že za mnou šel medvěd, nebo ten zombík, nebo co to je.
Aha. Hele, jo, tady musím zadat kód, jestli víš nějaký kód, tak... Zatím jsem nic nenašla, pokud něco najdu, tak ti ho řeknu, ale zatím nic jsem nenašla. Dobře. A ono to předtím bylo tady někde zastrčený v té skále, nevím, jestli to je jakoby furt tam někde, nevím, ale jdu se podívat někam sem nahoru, pokud se sem dá nějak dostat a jestli to není náhodou právě tady nahoře. Dobře, já jsem přímo i napsal do chatu, jestli nikdo neví kód, ale nikdo se neozývá, takže asi ne. Jo. Nahoře nic není, jenom tady si můžeš jako dost dobře rozhlídnout, kde co je. A možná zalezu tamhle do toho baráku a kouknu se tamhle do toho baráku, jestli tam právě něco nebude. Na té skále jsem nic nenašla. Dobře. Takže, celkem škoda. Lezu do baráku a ven do tady, počkej, možná ještě, hele, schody, jo, tady byl puzzle. Je tady klíč, mám klíč, nevím, k čemu to bude. Dobře. Okay. A kód nevidím. Teď fakt nevím, no. Mám klíč, nepotřebuje někdo klíč? Já zatím ne. Zatím ne? Aha, jdu se podívat tady, jo, tady se to otevřeli, jasný. A jo, tady je ten kód na safe. Máš ho? Ne. Šmán, kde bych ho našla. Jo, jasně, já že, jak říkáš, tady je kód na safe, tak opět, jo? Ne, já jdu k tomu autu, protože vlastně já budu potřebovat něco k tomu autu. Mhm. Jo, tady byl nějaký puzzle, někdo tam něco otevřel. Jo, hele, to jsem už použila, takže něco jsem dala už na to ne. Auto. No. Já mám palivo. Máš palivo, okej. Okay. Mám další kurňa, papír. Mám palivo, já to tam dodám k tomu autu a uvidíme, co se stane, jo, jestli něco. No jasný, dvě věci ještě budem potřebovat. No právě, potřebujeme ten kód, tak ten nám tam něco otevře. Hele, jdu sem v té stoce, jestli si pamatuješ. Jo, tam jsem nebyl. Jak to? Tak já si... Hele, mám kód 6188. Já to napíšu do chatu, ať si to pamatujem. Já tam byl, já už tam běžím. 6188. Kdyby tam někdo byl, teďka jsem omylem držela shift, jo, takže rip pro mě. Hele, papír. Takže hele, 6188. A je tady ještě puzzle, tak ten si udělám. Dobře, 3 minuty jsou celkem dost. No to klíče. Klíč jsem dala už. Jaký klíč jako? Ne, přímo, to jsou podle mě klíče od auta. Jo, klíčky od auta, okej. Okay. Mám tady týpky, co mi pomáhají teďka s puzzlem. Jo, nakonec jsem to palivo nevzal z toho důvodu, že se mi to vymělo za klíče. Jo, jsem ne, aha. Hele, tím pádem nám chybí už jenom jeden puzzle. No, potřebujeme hlavně auto, nebo auto, potřebujeme, říká, ty klíče mi nic nedělají. Tak vtf, jo, ne, oni se k tomu dali, jasně, jo, potřebujeme dva puzzly, potřebujeme to palivo, já teda jdu pro něj zpátky. Mm-hmm. Já jsem ho tam totiž nedonesl a pak potřebujeme kolo. Kolo, najít kolo, jo. Nová kolo od auta. Když ono je možný, že teď nahoře mi to ukazuje, že 5 z 6, tak já už teď no, nevím. No asi to bude jenom to palivo. Ne, já jsem umřel, já jsem šel a odejdu von z rohu, vylez. Kde to palivo je? Jo, mám palivo. A je naplněný? Jo, měl by. Dobře, tak radši si neplácám. A jo, kolo už tam je, rychle dojdi tam. Už tam běžím. Ty to doděláš a je to hotový. Mám to, běžím. Běž tam, Luci, běž pojďte tam. Se mnou. Vyhrajem. Dělej, budu to přímo za tebou, dělej. Nemůžu běhat, ne? Bez nic. Dobrý. Dobrý. Good. Tak ty jsi to měla jen tak, ty jo. Konečně jsme něco dohráli. jo, v podstatě jo. jo. Konečně jsme nad něčím zvítězili. Takže krása. Dáme si ještě jednu hru. Protože jsme tady otáleli celkem s tím eventem, takže dáme si hezky ještě jednu hru. Tak, co seš, Vendo? Survivor, dobrý. Normálně klasika. Máš štěstí. A jsou tady jenom 3 puzzly. Oh, taková nová mapa, ne? No, hlavně, to je klasika. Ne, tady nějaká loď, co jsem viděla na té mapě. Je to jak nějaká, já nevím, jaký jezero, nebo... Něco takovýho, nebo bažina, něco takovýho. No, asi. Bažina bych řekl asi, a to je hustý. Tak uvidíme, co tady vůbec, hele, ta žába. Čus. Máš tam žábu nějakou? Jo. Na těch letnínech, tak je někdy i žába.
Jo, tak co to bude za tři pazly? Došla jsem nevím, asi nakonec... Nevím, a všimně si, že jiná taková tajemná hudba tady jo, je. Jo, jo, to je pravda. Sakra, já jsem zasekla. Jdem najít ty puzzly, aspoň jeden bych chtěla najít, protože to je zase něco novýho, že jo? Jo, určitě. Já jsem teďko tady prolezl nějakou mříží. Mhm. Tam nic není, takže taky na prd. Medě... Oh, medvěd! Ne, já nechci hned jo! Děláš legraci, ne? Je. Jak mám něco udělat, když to, ty, když prostě chcípnu? Jasný, hele. To znamená nová mapa. Tady něco musíme gmít, jo, tady něco musíme dát, to vypadá k nějakým mimozemšťan, okej. Okay? Jo, tamhle vidím puzzle, tak k tomu se dostanem. Jo, já jdu to, tady koukám na tebe. Tady je taková ta klasika, že jo, na elektřinu. Tak rychle jdeme mačkat, dobrý, ne, doprčit, pardon, zrovna medvěd, super. Tak to zkusíme nějak oběhnout a zkusíme se tam opět vrátit. O, no, je blbý, že medvěd mě vidí, ano, takže to bych to musela jít nala... Je, tady jsou i ty doutníky. K někomu to ho nalákat, ale ono je blbý, že fakt tady nikdo není. Ale týpku, pojď sem, pojď odlákat moji pozornost. Oni skáčou po těch stromech, o, tak to je libový. Zajímavý, a fakt jako hezká mapa, takováhle bažina, to jsem ještě fakt nehrál. Tak já taky chcípnu, ale tam si budu podívat. Tak to nestínu. Tak, ani nepodíváš. Nestínu tu, nevím kdo byl medvěd, ale je možný, že to byl někdo z fanoušků, takže šel hned nás zabít, což bohužel co se dá dělat, že jo. Takže když se tak vezme, tu mapu novou jste neviděli jenom kvůli nějakému člověkovi, který je náš fanoušek. No nic, doufám, že se vám to aspoň takhle líbilo, mně se celkem líbily ty dvě mapy a my si uvidíme další videíka, takže se mějte krásně a čus. Čus.